Bára Ungerová je hostem dalšího On Air. Ahoj, já tě tady vítám. Čau. Co jsi cestou sem poslouchala? Poslouchala jsem kapelu Kikagaku Mojo. Zní výborně, neznám to. Já jsem to taky neznala nedávno. Ale to mě doporučil Honza Kratochvíl, že to s manželkou jeho viděli v New Yorku na koncertu. A jsou to prostě japonský, takový jako psychedelická hudba. Ale teďka, protože jsem věděla, že se mě budeš ptát, co jsem poslouchala, tak jsem si zjišťovala, abych něco o nich věděla. A zjišťovala jsem si, co znamená ten jejich název. Příprava. No, to mě prokou připravil. Ale že to znamená geometrické tvary, což je dost pro mě dost velká náhoda, protože ta kapela mě jako za dlouhou dobu mě vlastně nic tak nedostalo jako tohle. A geometrické vzory já dělám jako normálně jako výtvarnice. Aha. Jako jsem vlastně do toho dost jako úchyl, ujeta. Takže jakože kapela, která mě za desítky let prostě nejvíc baví a jmenuje se Geometrické vzory v japonštině, tak to mě dost dostalo. Great mind thinks alike, jak se říká, že jo, jako no, v podstatě. Honza Kratochvíl, což je tvůj spoluhráč ve skupině 2, kterou jste stvořili v roce 2005, tomu se dostaneme. Já ale o tobě vím, že hraješ na několik nástrojů. Saxofon, klarinet, cello, ještě megafon taky někdy. Co byl ale ten první, a samozřejmě zpěv, ale co byl ten první? Úplně první nástroj byl prostě asi na základce flétna zobcová. Mm-hmm. Což jsem si myslela, že už mě nebude zajímat, ale po letech se vracím k zobcový flétně. Ale jinak, no zobcovka, pak jsem chvilku hrála na kytaru, což bych ale asi nepočítala. A to čelo třeba taky nevím, jakože hrála jsem na něj, ale nikdy jsem se na něj neučila a prostě to bylo úplně čistě intuitivní hra a ani čelo nemám teďka. Takže jako bych řekla, že hraju jenom na klarinet a saxofon. Na jaké hudbě jsi vlastně vyrostla? Co bylo to první, co jsi vnímala jako dobrovolně, že jsi to vyhledávala? No, tak to bylo docela jakože náhodný výběr, protože jsem jako nejstarší sourozenec prostě neměla žádný sourozence, který by mě k něčemu vedli. Takže já jsem prostě třeba díky tomu takhle našla úplně náhodou Sinéad O'Connor. A to jenom proto, že prostě byla v Jaroměři, v jediných hudebninách, v prodeji se slevou. Takže mě formovala deska Universal Mother, mm-hmm. Což ale nádherná náhoda, protože jako taky jsem mohla narazit na nějakou úplnou blbost. A asi bych to nepoznala. Takže já jsem jako formovaná asi tím a potom jsem formovaná takovým jako 70-kovým rokem mýho otčíma, který měl na vinilech prostě různý takový... Jaký progrokový věci a takový jako... Takový jako bizáry, nebo jakože dneska bych řekla bizáry, ale ani si teďka nevybavím asi co bych tak řekla special. No třeba Marian Varga, to prostě úplně jeho komplet diskografie. Tak to u mě hrálo prostě v pokojíčku, vinylová deska se točila do rána prostě. Takový jako to. Tak možná, ale proto se mě pak líbí Kikagaku Mojo, který jsou taky vlastně takový psychedelický, taky vycházejí z nějakých 70. a to. Co byly první kapely, ve kterých jsi hrála, než jste vlastně s Honzou založili dva? No, já jsem vlastně měla kapely jenom s Honzou. Jenom s Honzou, neměl nic. Protože jsme se potkali v tom divadle Dno, kde jsme dělali prostě kapely, jako který dělali buď hudbu pro to divadlo, nebo takový jako jsme dělali takový kabaretní skeče, tak jsme většinou byli, já jsem tam byla za hudbu s Honzou. A úplně první kapela v rámci toho divadla byla Kratochvílovic Honzíci, což bylo nejdřív solo Jan Kratochvíl a pak k němu kámoši. Takže tam jsem se přichomejtla, jako, tak to byla moje první kapela. No a pak jsme měli v rámci toho ještě Epiriculo zo Sporgersi, což byla už kapela, která zpívala ne česky. To je Nevykláněte se z oken. Epiriculo zo Sporgersi, to je napsáno ve vlacích, Nevykláněte se z oken. No, tak to už jsi asi generace jako dneska. No, pamatuju si to. No, ale tam už jsme zpívali takovým jako vymyšlenýma jazykama, který byl jakože podobný francouzštině, italštině, tak
ruštině. No to, tak to byla druhá kapela, no a třetí už byly dva. Vy jste udělali předtím ještě vlastně hudbu k rozhlasové hře, potom teda v Třebechovicích pod Orebem v roce 2006, na Wikipedii údajně, vznikly dva, ale co to jako bylo za událost v těch Třebechovicích, že tam jste si řekli, že budou dva, ale hlavně mě zajímá, co jste si řekli, že budete vy dva hrát? No to byla událost toho, že jsme si koupili počítač. Takovou tu prostě krabici a zjistili jsme, že se dá prostě doma nahrávat. Což v té době ještě nebyl. No tak jako pro mě to byl fakt první počítač. Takže to, že si doma jako člověk zapojí mikrofon a něco si nahraje do toho počítače, ale když už má internet, což už jsme tehdy měli, a můžeš to jako někam uložit a tam to rovnou ty lidi poslouchají, tak to bylo prostě úplně, jako pro mě úplnej úlet, protože no nevím, jak to jako vysvětlit, bych to musela vzít hrozně ze široka, ale že jako já jako dítě, který nemělo ani pořádně svůj kazeťák a pak jsem si strašně přála mít svýho Walkmana a pak vlastně už záhy na to jsem měla tenhle ten počítač a tam jsme si nahrávali hudbu a dávali jsme to na MySpace a rozjeli se první koncert, tak to je jako pro mě dost jako šílený skok a jako byla velká to revoluce, samozřejmě. Takže jako tu událost vzniku v Třebechovicích pod Orebem, kde jsme bydleli, bylo nákup počítače a nahrávání svých jako věcí. Co jste si teda řekli, že budete hrát, jak to bude znít? Protože to by mě teda hrozně zajímalo. No, my jsme se nelimitovali žádným jako stylem a to si myslím, že se nelimitujeme ani dodnes. Proto jako se na to ptám samozřejmě. No, jasně. Řekli jste aspoň tohle ne? Jako, že, nebo ani to tam nepadlo? Ne, tak máme. Jo, tak od jak živa asi třeba, když jsme třeba jen tak jakože hráli společně a něco nám to připomínalo, co třeba úplně jako nemusíme, tak jsme si řekli tohle ne, ale u konkrétních hudeb. Jo. Ale jinak jsme prostě byli limitovaný tím, že, nebo limitovaný a formovaný tím, že jsme jenom dva. V té době ještě jako ty kapely ve dvojicích, to ještě nebylo tak, jo, dneska je to úplně jako normální, prostě se zavřeš doma, nahráváš si všechny nástroje sám, všechny zpěvy, kolik chceš hlasů, tak to je už jako úplně v pohodě, ale tehdy to bylo ještě takový jako taková novinka. Vím, že Honza někde viděl koncert Ridiny Ahmed, která hrála s Luprem a on říkal, takže můžeme hrát jenom ve dvou. A prostě a takhle to začalo a koupil si Luper a prostě začali jsme takhle. Takže jako stylově, žánrově jsme to nijak nepotřebovali omezovat, ale prostě jsme chtěli ve dvou si udělat tu kapelu. Takže jsme začali beatboxem, který už dneska jako neděláme, ale tehdy taky jako nás dělal hrozně. Honza, že jo, pokud. No vlastně. že ho to bavilo. No, nahrávali jsme různé hračky, prostě zvuky všeho možného, prostě z kuchyně. Ale bylo, to hlavní bylo, že jsme jako dvojce a že ve dvou uděláme rovnou tu kapelu. Kromě toho, že vlastně ta hudba je originální, tak máte taky originální jazyk vlastně, protože vlastně zpíváte jazykem, který jste si vymysleli, on se ještě proměňuje. Chvílema zní jako polština, chvílema jako finština, možná litevština. To už byla na začátku tahle myšlenka, jo, že prostě jako žádný jazyk vám není dost dobrý, že prostě si uděláte vlastní lepší. No, bylo to od jak živa. Jako tehdy to bylo i tak, že jako jsme si netroufli prostě zpívat jakýmkoliv jazykem, který by existoval, protože žádný pořádně neumíme. Zároveň čeština prostě pro nás nebyla dobrá, protože jako nějak rytmicky jako limituje. Jo, někdo s tím pracovat umí, ale my jsme prostě neměli tu ambici. No a zároveň jsme už měli zkušenost právě s tím předchozí kapely s těma vymyšlenýma jazykama nebo jakože hatmatilkama. Plus jsme do toho ještě na začátku naší kapely jako hodně vkládali ten takový ten pocit, jakože skoro každý asi v dětství napodoboval angličtinu a zpíval takovou jako svoji vymyšlenou angličtinou. Takže nám šlo o to, jako aby jsme nebyli prostě limitovaný tím jazykem a nakonec jsme ten jazyk jako začali používat jako vlastní hudební nástroj, že fakt jako já můžu jako improvizovat při tom zkoušení
a pak se to učím až zpětně z těch nahrávek třeba. A překládám to a to už je jako další zábava prostě přiřazená tomu. Jmenuje se ten jazyk nějak, já jsem někde četl nýrština, nebo jakože nýřanština, nebo tak no, něco. No, ne, ale to teda máš jako hodně dobrý informace, děkuji. Ale nýrština, to je Honzova z dětství, protože on, Honza vlastně, když, já nevím, od nějakých svých 7 let, prostě si kreslil mapy vlastní neexistujících jako zemí. A tu zemi, kterou on teda mapoval, tak nazval Nýrsko. A říkal tomu, a měl, asi tam měl i nějaký jazyk, nebo on, ty města se jmenujou jako neexistujícími názvama a tomu říkal nýrština. Ale ten, takže určitě jako ten prapůvod je ještě i v tomhle tom, ale to se mě normálně připomněl něco, co už se úplně jakože zaneslo tím, že léty. Mluvíme, no, takový. Existuje nějaký slovník? Má třeba nějaký aspoň jako pozdrav v tom jazyce, který, že byste věděli, že opravdu ahoj se řekne v tomhle jazyce takhle, nebo je to absolutně je, vlastně je to fakt volný. Jako spíš takovej náladový jazyk. Jo, ale jako samozřejmě, že mám mnohokrát myšlenky, že už bych jako nějaký slovník udělat mohla, protože některé slova tam třeba jako ustálený mám, ale většinou to tak jako spíš napodobuje nějakou severštinu, která se mně jakoby vždycky zvukově líbila. Nebo Honza třeba měl hrozně rád ty pobaltský jazyky, tak tam je zase strašně příjemný, že to nemá vůbec žádný prostě společný základy s ničím. Ano, prostě, ano. Že to je jenom prostě zvukomalebný a nevíš vůbec nic, co to znamená. Stává se ale prý, že když někde hrajete v zahraničí, že vlastně posluchači se domnívají, že zpíváte česky, že takhle zní čeština. Vlastně. No, je to tak, no, protože tomu nerozumějí a to. Tak je to jako, je to nasnaděno. Vy jste ale vlastně současně s kapelou hnedka založili label Home Table, kde jste původně chtěli vydávat i další interprety, ale vlastně k tomu myslím nedošlo, že jo? Nebo vydávali jste, ale měla být podmínka, že se to musí nahrát sami doma, ne nikoli ve studiu. Jak to vlastně jako bylo? No, to prostě vzniklo tak, že my jsme to fakt jako nahrávali od toho domácího stolu, od kuchyňského stolu, tak jsme si takhle proto založili label, ale nakonec jako takhle nahrávat od svého stolu a sám pod nějakým svým labelem může každý, takže vlastně ta jako ta potřeba používat náš label Home Table nebyla jako pro nikoho jiného než jsme my. Vy jste vydali v tom roce 2006 hnedka dvě EPčka nebo mini alba vlastně Nuno Tango a Electro Acusto, což je taky jako hezky hravý název. A ty potom vyšli společně vlastně na takové kompilaci, dá se říct, Kapitán Demo, že jo, se jmenovala. Nezvažovali jste právní kroky s Kapitánem Demo? Jako? Myslím, ne. Že tohle bylo dřív, já si dělám legraci samozřejmě. No, bylo to, jako možná se to, jako nikdy jsme se o tom už jako s ním nebavili. Ale vím, že to bylo nějak tak, že my už jsme to měli a pak jsme slyšeli, že existuje, no tak ono jako ten název je docela jako hravej, že jo. A on to dotáhnul mnohem dál a pro nás to bylo jenom ten název té desky. Vy jste ale poměrně brzo vlastně se proslavili a bylo to do jisté míry zásluhou toho MySpace. Vlastně jako v Anglii to byly třeba Arctic Monkeys nebo Lily Allen, to byly takový ty jako MySpace hvězdy. U nás vlastně nevím o žádném interpretovi, který by dosáhl takového vyhlasu zásluhou téhle platformy. Jak na to vlastně jako vzpomínáš, že ono skoro neexistuje prakticky, nebo nevím, nějaký skanzen internetový? Já, mě to bylo docela líto, mě že oni to vlastně furt pak měnili, že jo, ty prostředí a to. A nějak se jim smazali všechny data, myslím. No, tak to už ani nevím. Ale jakože prostě to jakoby pak upadlo, ale my jsme díky tomu jako objevili takhle i z toho svého prvního producenta. Bylo to strašně jako zábavný se, jo, tak dneska třeba je fakt jako Facebook, kde se prostě, nebo Instagram, že se jako propojují lidi napřímo a není to jako nic tak zvláštního, ale ten MySpace byl takovej pro mě první a že se tam dala jako vyhledávat hudba. Byl víc na hudbu zaměřený. No, byl a spojovalo to jako, okay, jako ten SoundCloud teďka a ten Bandcamp, jo, jako, ale bylo to super a mě to jako strašně chytlo a bavilo mě tam dávat ty desky. A prostě, takže i díky tomu jsme jako na tom začátku měli takhle jakoby hodně desek, jo, že vlastně se to tam vždycky pod něčím jako dalo.
No, ale bylo to super, jako myslím, že to bylo jako super, super nápad, který byl prostě zanikl. Vy jste potom hráli velký koncerty třeba v Petrohradu na festivalu, taky 26, 27, myslím. Hráli jste v moskevské televizi pro milion diváků, nějaký jako dámský klub, nebo tak nějak se jmenoval ten pořad. Taky to byl MySpace, nebo jak jste k tomu přišli? No, to se takhle nabalilo. Já jako popravdě to je to fakt dávno, jo. Takže nevím úplně přesně, ale ty kontakty se fakt děly přesně přes to, že nám tam někdo jako napsal a už se to jako nabalilo. A tak my jsme třeba s tím Ruskem, tak to jsme tehdy jako měli nabídku na hrát na Skifu, což byl jako super, super festival, na kterém hráli. Jako to bylo v tom Petrohradě vlastně. No, to bylo v tom Petrohradě. No a když jsme tu nabídku fakt měli a byla jako vážná, tak pak jsme oslovili Český centrum a kolem toho se udělalo jako nějaký prostě PR v těch telkách a bylo to jako celý úplně bizarní, protože my jsme tehdy fakt fungovali jako rok, jo. Takže to byl úlet. Jak vlastně vnímali v Rusku a na Ukrajině a v Petrohradu a tak dále, kde jste hráli české interprety, české muzikanty, jakou tam jsme měli vlastně jako pověst? Je to třeba skoro 20 nebo 15 let, jo? No, to já fakt nejsem schopná jako nějak reflektovat, protože prostě ty místa, kde jsme hráli, tak to bylo, až jsem byla jakoby hodně překvapená se svojí prostě jako svým nerozhledem, ale jako, že jsme hráli fakt v super klubech, které byly normálně jako západního střihu, jo, že to prostě. Takže já nevím, prostě brali nás tam jako dobrou kapelu ze západu, zajímavou. Jo, nikdo to tam jako nemohl znát, takže prostě jsme byli jako, že nás všichni slyšeli poprvé a reakce byly super. Jako. Vy jste potom taky 2008 vydali kolekci vyzvání pro mobilní telefony, která je vlastně jako Creative Commons, to znamená, že je vlastně volné použití. Kdo přišel s tímhle nápadem? To taky jako vlastně není úplně obvyklý nápad na album. No, tohle většinou to má prostě na tohle Honza jako talent, že má takovýhle nápady. Jako byla i spousta super nápadů, který už se pak třeba nestaly, jo, ale a vlastně je udělal někdo třeba jako jiný. Jakože měli jsme třeba nápad z domova právě z toho jako od toho kuchyňského stolu, takže jako streamovat koncerty, ale bylo to v tom roce prostě 2005, 2006. No, pomalej internet ještě takže, byl. No, to by samozřejmě náš Třebechovický vůbec nedal. Ale prostě ten nápad byl skvělý a dneska je to jako taková normálka, ale která jako funguje, že jo? Že to je dobrý, že přesně jsme chtěli jako, že z domova vysílat jakoby do dalších domovů a tak. Takže ty telefonní vyzvání, to bylo taky jako jeho takovýhle nápad, jakože hravej, že budou prostě prdlý zvonění. No ale i docela dost lidí nám pak jako psalo, že to fakt používá, že se to jako přendává. On to bylo jakože MP3, takže to nemělo to ten formát, co to mělo mít. Ano, ano, to je specifický form, jasně. Máte třeba nějakou představu o tom, kolik lidí si dostáhlo? Jako nějaký čísla? Ne, nepamatuju si to, jako nějak jsme to, jsou nějaký amatéři na tohleto, takže jsme to nějak věděli asi, ale fakt zpětně nevím. Vy jste potom v roce 2008 ale vydali vlastně první regulérní album, nebo vy ho tak označujete, Fonok, což v maďarštině pokud jim znamená pradleny, ještě navíc, že jo, nebo přadleny, nebo něco takové. Pradleny nebo přadleny, jedno z toho, no, ale že to je náhoda. Plus jakože zvuk, no, že tam je v tom Fono a to je. Ty toho víš víc než já mám strašně blbou paměť. Já mám pocit, že mě to jako za to mateřství, že se mi to trošku vymazalo všechno, ale dobře, že mi to připomínáš. Jo, něco takového to znamenalo. Každopádně na té desce byla taky skladba Nunovo Tango, která ale vlastně nebyla nová, ale dostala se v té době do reklamy Deutsche Telekom, což zase byla obrovská věc, vlastně asi i z finančního hlediska. Co to pro vás znamenalo? Jak se to povedlo a co to pro vás znamenalo? Se povedlo asi, nebo jako určitě díky Indies, pod kterýma ten Fonok. Ano, Indieskoup to vydalo vlastně. No, takže to bylo nějak jako, že se jim ozvali. A finančně to bylo super, ale jako spíš pro Indies. Jasně. Ale jo, jako, tak ono je to takový chytlavý, jo. Ale je to ta skladba je fakt jako naše úplně nejstarší, že ta byla první, co vznikla
vznikla doma a první, co jsme hráli v Pardubicích, když nás pozvali na první úplně jako historicky první koncert na ostrově Islands v Pardubicích, co dělali kluci, tak tam zazněli, já nevím, jestli jsme tam hráli 4 písničky a z toho bylo už Nunovo tango. Takže Nunovo tango jsme úplně historicky určitě nejvíckrát hráli a nejvíc to... jako no, už jsme ji právě minulý rok nebo předminulý rok zařízli, že už ji nebudeme hrát. Že prostě už nezazní. Na Spotify má každopádně přes 1 000 000 přehrátí, což je opravdu jako spousta vlastně, je obrovský číslo na alternativní kapelu. Takže vy ji nehrajete teďka, vyřadili jste ji z repertoáru, stejně jako Radiohead nehrají Creep, nebo dlouho nehráli největší hit. No, už jsme se prostě rozhodli, že to... A já jsem dokonce jí totiž věnovala právě tomu divadlu 29, tak jsme hráli na jejich 20. a tam jsme ji zahráli úplně naposled. A jakože jim ji věnujeme, že zůstane prostě v tom divadle. No a pak jsem si ze srandy ještě během koncertu minulý rok, tak jsem občas, že ji jako někdo chce zahrát. A my jakože, že už ji nehrajeme a že jsme ji jako prodali. A to jsem si dělala srandu, že jsme ji prodali. No a teďka mi někdo říkal, že to viděl v nějakém filmu nebo v nějakém dokumentu v České televizi, že zní část té písničky, což jsme ani nevěděli, ale což je jako vtipný, ale tak to musí vypadat, že jsme ji prodali za nějaký velký prach a že ji fakt jako nehrajeme. Tak to není pravda. Že už není vaše, že ji nesmíte hrát prostě. No, jo. Tak to jsem si dělala jenom srandu, ale prostě jsme ji hráli fakt tak mockrát, že už to prostě nešlo. Deska Fonok měla být folklor neexistujících národů. Vy jste potom vydali desku Hu, která měla být hudba neexistujících rádií. A zajímá mě, je dřív ten koncept vlastně, nebo máte ty písničky a ten koncept potom na to nalepíte? No, spíš to nalepíme na to. Protože jak vzniká ta deska, jakože se sbírají ty písničky, no tak pak to udělá nějaký celek a ten jsme si jenom pojmenovali, no, tak ta druhá deska byla už to nebylo takový world music a jako byl Fonok, chtěli jsme jako víc do popu, no, tak to byl pop z neexistujících rádií. A dneska už si ani ten koncept tomu jako neděláme. Už to jakoby není potřeba, no, tak tehdy jsme si s tím tak hráli, zároveň ty lidi po nás jako často chtěli to, co to teda je, co to teda hrajeme, co, o čem zpíváme, co je to neexistující, no, tak jsme si k tomu dělali takový prostě obálky k tomu a teďka už to neděláme. I na té desce Hu je ale velký hit, skladba Tatans, vlastně jako hitovka na první dobrou. Jak vlastně vytvoříte? Jak to skládáte? Jako čekáte, až vás napadne opravdu nějaký riff, který je potom takhle chytlavý, taneční, hravý? Nebo jiný přístup? Většinou jo, většinou přijde s nějakým základním nápadem Honza. Tehdy to byly teda nějaký jako by riffy na kytaru nebo i měl melodie často pro mě jako vymyšlený nebo většinou ty refrénový. A teďka postupem času přichází normálně, že si udělá první jako nějaký ten beat, ten podklad prostě do nebo ty smyčky a to je náš bubeník a do toho my pak improvizujeme a hrajeme a dokud nás to jakoby nebaví a dokud to není vlastně pro nás dostatečně jako zapamatovatelný, tak se u toho jako nezastavujeme. Prostě nějak takhle to vzniká fakt jako tím zkoušením, hraním. Některé ty vaše písničky mají takovou volnější strukturu, vlastně průběh, ale třeba Tatans nebo i Nunovo tango mají klasickou vlastně sloka, refrain, bridge, sloka, prostě opravdu je to hit. Takže vlastně vám nevadí dělat tímhle tím způsobem, kombinovat vlastně tyhle ty přístupy, jako že baví vás to? Baví nás to. Myslím si, že Honza je hodně ten nositel toho popovýho, že to má prostě v sobě, má to jako v krvi. Asi to možná má i v krvi, protože on má nějaký předky prostě, co dělali hudbu. Zároveň on fakt je nejmladší sourozenec, takže měl přesně bráchu, já nevím, který mu bylo 20, když on byl malý, takže fakt poslouchal hudbu úplně od malička toho svého bráchy. A ten je úplně jako popem a elektronickou hudbou jakoby odkojenej.
na rozdíl ode mě, která jsem právě jakoby nepolíbená až do puberty a pak jsem si to úplně jako slepá prostě hledala jako od nuly. Takže Honza má v sobě tohleto, že tu popovou písničku jako nějak umí jako cítit. No, umí cítit a já jsem třeba pak ten detailista, který se tak jako pohybuje už v nějakém prostě prostředí, který ten Honza jako, nebo v nějaký struktuře, kterou přinese třeba Honza. A vlastně nám to takhle jako funguje. Vy jste taky přispěli na kompilaci For Semafor, což byly vlastně písničky samozřejmě Suchého Šlitra. Vy jste udělali Vyvěste fangle, kterou zase zpíváš prostě jazykem, který připomíná finštinu, litevštinu. Co na to třeba říkal Jiří Suchý? Slyšel to? To já nevím, jestli to slyšel. Jak se vám to dělalo? To nás hrozně bavilo. Bylo to jako, hrozně rostomlý ten výsledek, je skvělý. No, zrovna jako Suchý Šlitr, tak to je něco, co... Jak my nejsme jako nějak úplně... takový milovníci jako, nebo super fanoušci nějakých jakoby úplně starých jako věcí, tak zrovna jako Suchý Šlitr prostě je úplně jako nepopiratelně jako super, jo, že to je prostě nadčasový. Takže to pozvání jako tam přispět bylo, že jsme prostě to vzali úplně jako rádi a po svým jsme si to takhle. Jsem zablblý. No je jako, že to bylo přirozený docela. Neměli jste obavu, že vám lidi budou vytýkat, že vlastně mít Suchého text, že to svatokrádeš vlastně, že to jako nesahá, že je to ten český jako rodinné stříbro? To jsme si vůbec nepřipouštěli prostě. Myslím si, že ta poetika jako hravá k tomu jako sedí a že to asi nějak fakt jako máme v krvi a že mě to jako nepřišlo. Já bych řekla, že to spíš bylo jako podsta. Blbnutí. Dobrýmu. Vy jste ale nehráli samozřejmě jenom ve východní Evropě nebo na východě, ale v západní, dokonce snad jako jedna ze dvou českých kapel, včetně Please the Trees, jste hráli na slavném South by Southwest v Austinu, což je vlastně největší showcase festival v Americe, na západní polokouli možná. Tam se dostat to jako opravdu, tam se vlastně dělají díly na několik let dopředu, kdo bude kde hrát s kým. Co to pro vás znamenalo, jak jste tam dostali? No, to byl zázrak, nebo jako, že to bylo úplně skvělý a dodnes to mám trošku jako takovej úplně sen, prostě snová situace, snový turné, ale jako nabalilo se to díky tomu, že nám vydali Nipomo, ty Northern Spy. Ano. A oni tam měli svoji stage, nebo ne svoji stage, ale prostě domluvený v jednom klubu, jako že ty jejich kapely z jejich stáje tam zahrajou. A to bylo prostě úplně skvělý. A to bylo taky jako, že taková nabalující se prostě sněhová koule, kdy najednou jsme prostě na South by Southwest. Takže to bylo super. A já třeba jsem předtím o tom festivalu nevěděla. Jo. To zase jako nám se prostě stalo takhle za celou tu éru dva tolik jako skvělých příležitostí, o kterých třeba nějaký kapely jako hrozně dlouho snějí, hrozně pracují na to, aby tam mohli být, znají to všechno, mají hrozný přehled. A my jako v tomhle tom jsme fakt prostě jako nemáme žádný vlastně ambice. Jediná ambice je vždycky jako hele, musí nás to bavit. A dokud nás to baví, tak prostě hrajem. A na to se nabalují tyhle ty super příležitosti, které až třeba post jako zjišťujem, že to bylo úplně jako skvělý a takový jako slepek houslím, no. Pomohlo vám to tehdy otevřít nějaký dveře, ten South by Southwest? No, to už ani ne, to bylo spíš takový potvrzení toho, že se otevřely ty dveře jako už díky těm Northern Spy, že už to prostě pro nás bylo tak strašně jako dobrý a příjemný být jako ve skvělý společnosti, tak spíš takhle. A nebo jsme třeba ty dveře nevyužili, protože prostě jsme v tom nevěděli. Jo, jakože v tomhle jako ta strategie naše je taková spíš jako, že to je takový samospad. To Nipomo z roku 2014 je vaše zatím poslední řadovka vlastně. Potom jako deska nevyšla, dělali jste samozřejmě několik dalších projektů. A proč vlastně tak dlouho jste nevydali řadový album? A vím, že teď bude jako, ale co, no, proč tak dlouho? Je to částečně prostě praktický okolnosti, že mi se narodily jakoby dvě děti rok po sobě.
takže jsem jako měla úplně jiný starosti a zároveň nikdo na nic netlačil a prostě jsme hráli jsme strašně sporadicky, jakože když jsem měla teda ty kluky úplně malý, teďka jim je, teďka chodí jeden do školy a už je to jako 6-7 let, jo. Ale tak tam bylo pak těch 5 let takových jako nejvíc vytížených rodinnýma starostma a tak jsme nehráli, nebo třeba jenom tu a tam a desku jsme plánovali někde tak jako kolem covidu, to už jsme si jako říkali, že vlastně v té době se nějak vrátíme, jenže tím, jak se to celý tak jako přeházelo a tak vlastně nikdo na nic netlačil, prostě to vyšlo tak, že nový písničky jsme vymysleli minulý rok. Mm-hmm. A postupně se začaly teda jakoby nabízet, nebo jako třeba náš manažer říká, že o nás jako ten zájem neopadl, ale tak začal brát nějaký koncerty prostě minulý rok. Ale to jsme nahrávali desku, takže máme nahráno. Už je teda dotočená. Je to dotočený a teď prostě rozhazujeme sítě a uvidí se, co dál s tím bude. Výjima, pokud vím někde na jeho příštího roku, ta deska asi? Ideálně, jo. Jaký má koncept tentokrát a vlastně jak jste ji dělali? V čem se to třeba lišilo proti Nipomo a Hu a Fonok? No, jak jsem mluvila o těch konceptech, jo, tak ten teďka už jsme tomu žádný koncept vůbec nedávali, ale myslím si, že tím, že ta deska, ty písničky vznikaly během minulých jako roku, dvou let, během jako těch dvou let vznikaly, tak mají něco jako společného. Vlastně jsme je nakonec nahráli teda všechny. Říkali jsme si, že potřebujeme víc materiálu, aby se jako vybralo, co má něco společného, aby to jako dávalo smysl, aby byly jako na jedné desce. Ale nakonec to má jako samo o sobě nějakou náladu. My si vždycky myslíme, že ta nová deska jako je úplně jiná, jo. Ale tak jako posluchač by asi řekl, kdo ví co. Takže pro mě ta deska nějak jako schromažďuje prostě takovou jako radost z toho, že prostě nám to hraní jde i nadále, jakože že nás to baví, protože my jsme po těch 5 letech, tak přesně jsme byli úplně bez ambic, úplně jsme si říkali, že jo, měli jsme za sebou hodně práce na těch hudbách k počítačovým hrám, což nás jako dostatečně zaměstnává i živí, jo, takže nemáme nouzy jako o práci a o nějakou tvorbu. Takže ta studiová deska byla fakt čistě jako, že vznikne jenom, když se nám prostě bude chtít a když ty písničky nějaký vzniknou. Že my ani koncertovat bychom jako nemuseli, jo? Nemáme prostě žádnou jako nouzi v tomhle. Takže tahle deska prostě si myslím, že bude prostě jako radostná v tom, že jako i pro nás třeba překvapivě to furt jako jde, že nejsme žádný jako dinosauři sami pro sebe, protože na tohle my jsme jako u sebe dost přísný, jo. Jak jsme měli to hodně koncertní, prostě ty léta 2010 až 14, to bylo úplně... Koncertní turné prakticky. No, fakt. A měli jsme ty možnosti jako i časový a všechno a byl o nás jako zájem. A procestovali jsme si jako více, skoro celý svět, tak to bylo prostě, že jsme byli jako dostatečně naplnění a vlastně jsme si říkali a uvidíme, co bude prostě teďka. No a začali jsme se scházet jako v té zkušebně a jen tak si hrát. No a já jsem třeba po těch dětech jako byla taková, že jsem vůbec nevěděla, jestli mě to jako ještě zajímá. Hodně jsem se zabývala výtvarnou tvorbou a tohle jsem si říkala, ta hudba mě jako nenapadá, vůbec nevím, jaký styl by to měl být, jako bylo, najednou jsem, cítila jsem chvilku i takovou tíhu, jako že vylezeme na světlo zase po strašně dlouhý době a aby to nebyl trapas, jo, jako, no ale po těch prvních koncertech, jako a prvních zkouškách těch nových písniček jsem jako docela nadšená z toho, že jako ta energie, ta chuť do toho je furt velká a možná ještě větší, tím, že nemusíme. Takže pro mě ta deska prostě nemá svůj koncept, ale je v tom totálně takováhle jako radost a optimismus. Jako navzdory prostě, navzdory době, navzdory tomu, co se děje. Prostě je to jakoby čistá radost. No.
Co ten jazyk proměnil se nějak? Připomíná to se třeba nějakou jinou řeč teďka víc? Nebo... Myslím si, že ještě víc intuitivní. Ono to tak jako postupně bylo, jo. Už nipomama ten jazyk takový jako ne... Nepoužíváme tak často nějaký jako srozumitelný slova nebo takový ty univerzální. Jo. To jsme si ještě třeba na fonoku a na hů jsme si hodně hráli s tím, jako, aby tomu jako by bylo rozumět nějakým pár slovama. Tak teďka to je jako možná čistá psychedelie, jako, že mě o ten srozumitelný význam na první, jako o to mi nejde. To mě jako u toho nezajímá. Naopak jako jdu ještě víc do takový jako flow. Hodně těch textů jsem si ani předem nenapsala a fakt jsem to dala jako z patra a přepisuju to až post. A hodně si hraju s tím spíš jako fakt s tou zvukomalebností. Vy jste opravdu hráli od Argentiny pomalu po severní pól, prostě fakt jako na celé země kouli. A jednu dobu to ale vypadalo, že vlastně jako v Česku nejste zdaleka tak známí, jak v zahraničí. Čím si myslíš, že to je? Doma není nikdo prorokem, jak se říká? No, to těžko říct. Asi bych to jako... Nebo změnilo se to třeba? Asi bych to musela být... No, já nevím. Já na tohle neumím jako vlastně nahlídnout. Nějak to vnímám. Třeba jsem občas měla tenhle ten pocit, ale... Já nevím, asi bych musela být nějaký jako hudební vědec a ještě o nás přemýšlet za... prostě 50 let nebo 100, jako jestli jsme jestli jakoby splňujeme nějaký druh fenoménu, nebo já nevím. Jako dlouho, často se o tom mluvilo, často se mě na to i ptali, i mě zvali na nějakou besedu, prostě jak může kapela prorazit v zahraničí. A já nevím, jestli jsme jako prorazili v zahraničí, jenom jsme prostě tam, jenom to jako fungovalo, mělo to co nabídnout i úplně exotickým jako divákům. Takže, ale nevím, co to je a jak působíme navenek a tady. Jako vlastně to neumím vůbec už. Čím víc o tom jako přemýšlím, tím míň bych jako k tomu jako chtěla něco říkat. Jasně, rozumím. jako, na druhou stranu, když potom jste hráli takhle po světě, kde máš pocit, že to tomu třeba nejvíc rozuměli, jako té hudbě, co hrajete a tomu, co říkáte, když, tak jak to říkáte? No, to taky nevím, jestli bych uměla říct, ale jako třeba nejlíp jsme se fakt cítili třeba v té Americe. To prostě ta svoboda jako toho přijímání jako kapel, který neznáš. Zároveň prostě je to tam jako ve vzduchu, jo, takovej prostě hrajem, vlastně všichni jsme trošku muzikanti, jako můžeme si dělat, co chceme, pokud na to máme prostě jako koule, prostě nevím, jakože a jak to ještě bylo takový jako fakt euforický turné, nebo celý to probíhalo jak fakt z nějakého snu jako kapelovýho. Prostě vezmeš půjčený auto a jedeš skrz Ameriku a prostě hraješ po malých klubech, kde před tebou hráli třeba nějaký jako známý věci, prostě co jako třeba obdivuješ nebo prostě a to jsou na to lidi tam zvyklí jako chodit a přijímat nové věci, hrozně hezky jako reagujou, že jsou strašně jako živí, že nevím, tam jakoby proudí ta energie jakoby z pódia k divákům a od diváků na pódium, jakože neřešíš nic. Tak tam to určitě bylo příjemné, ale zároveň i ten fakt, že jedeš zrovna s kapelou po Americe, je jako tak jako opojný, že to si třeba jako já nejvíc si jako pamatuju. No, ale úplně stejně jsme si jako užívali turné všude, jo. Jako na té Ukrajině, kam jsme se vraceli prostě. Dokonce na Euromaidem jste hrali, mám pocit, tehdy v době vlastně jako taky, no, revoluce. To bylo ještě úplně jiná jako atmosféra, to bylo jako celý prostě úplně jako na hraně, to nevím, jako zvláštní. Když jsi zmínila ty vzory, trošku mě zajímá vlastně, koho taky, kromě japonské skupiny, jež jméno jsem samozřejmě dávno zapomněl z úvodu pořadu, jako vnímáte třeba jako své souputníky, nebo jako, myslím, z té světové scény, vždycky mi napadají samozřejmě takový jména, jako Animal Collective, co asi jako na snadě, ale je to tak vůbec? No, jo, třeba Animal Collective, ty bych jako
vzala za kámoši. A jako posloucháme to, máme to rádi. Určitě nás to nějak jako inspiruje. Tyjo, ale já jsem v tomhle tom taková, jako, že na ten poslech toho taky moc, tak moc nedávám, takže jako mohla jsem se připravit, ale jako, nevím. Ty jsi zmínila taky počítačové hry, dělali jste vlastně Botanicula, že, za kterou jste dostali i cenu takového herního Oscara za nejlepší hudbu. Dělali jste Happy Game, myslím, že se jmenuje ta hra vlastně. Byly to velký úspěchy. Jak se vám dělala hudba k hrám a navíc ještě takovým jako specifickým? No, hudba k hrám je prostě úplně, to je super. Jakože to, strašně nám to sedne, zároveň už to děláme jako dostatečně dlouho, takže asi jsme s tím úplně jako srostlí, ale to je jako nádherná příležitost, jako jak se vyjadřovat hudbou jako skrz počítačovou hru. Že jako je to hravý, je to zábavný asi. A ta naše hudba třeba asi jako i lidem takhle sedí, že strašně často se nám ozývá někdo, že dělá animaci a jestli by mohl použít naší hudbu, takže ono to nějak lidi často jako rádi používají, i když to není prostě vytvořený přímo pro ně. Takže asi právě tím, jak je to dostatečně abstraktní tím jazykem, sdělením, tak se to jako dobře slučuje s tou animací. No a to, že jsme v těch hrách, tak tomu jako může to být náhoda nebo není, ale že se nám vlastně tehdy jako ozval Jára Plachý, který ještě u nich nebyl a ještě neměl ani tu hru vytvořenou a měl jenom sen, že jednou udělá počítačovou hru a jestli bychom mu přislíbili, že mu prostě k tomu uděláme hudbu a že za to nám udělá právě videoklip k Nunovo Tango. Takže takhle ta spolupráce jako vznikla, jo, pohádkově. A taky pohádkově prostě pokračuje, že vlastně pro Járu děláme už jako výhradně hudbu my. No a je to super zábavný. Jako nejenom, že prostě Jára a všichni v té Amanitě jsou úplně boží, prostě co dělají. Tak se to nějak našlo a rozumíme si, prostě mluvíme asi podobným neexistujícím jazykem a funguje to. Líně. No, takže je to skvělý. Stává se vám taky, že asi stává samozřejmě, ale třeba v jaký míře, že vám někdo řekne nebo napíše, že vás objevil právě skrz počítačové hry? Jo. A myslím si, že dokonce, když se kouknu prostě na nějaké jako statistiky na Spotify, tak to, že máme většinu posluchačů prostě v Americe, tak nebude jako díky našim deskám, ale je to díky Amanitě. Bavili jsme se taky krátce o tom MySpace. Co dneska teda používáte za tu platformu vlastně a funguje to stejně? Nebo už to dneska nepotřebujete, protože máte takovou pozici, že prostě dva jsou opravdu exportní artikl? Instagram, TikTok? No, jako trošku bych řekla, že možná lehce z donucení, prostě samozřejmě Instagram, Facebook používáme, pak máme prostě Bandcamp, skrz který se jako dá online hudba prodávat a na Spotify jsme, že jo, a kdybychom nebyli, tak bychom byli blbí, ale jinak to není pro nás jako obchodně bohužel zajímavý, ale tak to je spíš jako, že je člověk nucený z tohohle nevypadnout, jo, a nejsme prostě tak hustý, že bychom prostě řekli, a na tohle prostě kašlem, jedeme si prostě nějakou jinou online cestu. Takže jako to je z donucení a Facebook a Instagram spravuju já a jsem z toho občas úplně taková jako, nevím jak. A možná si i ten TikTok založím, protože prostě by to bylo možná cokoliv fajn. funguje prostě. Nicméně na jaře tady bude nová deska, takže co se k ní chystá? Jedete nějaký jako světový turné, nebo evropský turné, nebo český turné? No, všechno to je právě jako v přípravách. A nechcem jakoby prozradit nic, co by bylo tak na půl cesty, aby když to nevyjde, tak by to bylo prostě jako jenom zklamání. Takže my jsme teďka nadšený, že to máme jako natočený, že jsme s tím spokojený, že ta práce na tom byla jako skvělá, se skvělejma lidma. A na zbytek si počkejte. Má název aspoň ta deska vlastně, nebo i to je jo, tajný? No a já nevím, jestli to můžu prozradit. No má název. Prostě má název prostě. Dozvíme se ho za času. Já ti moc děkuju, že jsi udělal čas na rozhovor. Měj se hezky, ahoj. Jo, já děkuju za pozvání. Jestli se vám pořád On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.